Tak tohle to je jedno z mála aut, do kterého on dokáže, on je totiž nějaký technik, nebo já nevím, laborant ve Škodovce, nechápu, ve Škodovce, a pořídit si takovouhle věc, to snad ani nejezdí na vodu, ne? To má ten vzducháč, nebo je tam voda? Je tam, Honziku, je tam voda? Je tam voda, je tam dost, je tam 8 litrů. Ale já řekni jim, co tam máš za motor, protože ode mě by to slyšeli zkresleně. Je tam jedna dvojka, 150 koňová. Tak tomu nevěřte, jestli je tam jedna dvojka, tak naší tisícovce je asi 1100 pade. A tohle se rychle 52. Ale a kde jsi ty koně všude skoval, ty vole, nikde je nevidím. No, tam, on je tam velký kufr, tak jsme tam namačkali. Ukaží vám, co tam máš. Nasáď si sluchátka a teď tě zavírám teprve. Aj, přesně, s tím se musí pratit. Ah!
Mm-hmm.